Jsme hotovi. Ahoj holky, točíme pro náš pořad. Chcem se zeptat, jak se vám tady líbí. Většině. Dobře. Dobře, a jaký z toho máte pocit? Dobré. Dobré, jo. Takže se vám tady teda líbí. A jaký z toho máte pocit? Výborný. Výborný, už je to lepší. Je to dobrý. Tak jo, a co byste o tom řekli? Co vás tady nejvíc zaujalo? Můžeme líst volanek nahoře i dole. A byli jste kreslit na počítači? Ne. To byste měli přijít. To byste měli přijít. Je to... To paní učitelce. Řekni... Na městském úřadě to je. U vedle městského úřadu. To byste měli. Kudy to je, když to řeknete? Řek... Jestli chcete kreslit na počítači. No jo, tak to je... Tak to je pak... Tak to je, to je pak těžký. Tak co bys řekl na závěr? Čupky, vole. Tady děláme rozhovor, můžeme se tě na něco zeptat, děláme to pro Českou televizi. Můžeme se tě na něco zeptat, jak se ti tady líbí? Dobře. A jaký z toho máš pocit? Dobrý. A co se ti tady nejvíc líbilo? Šišky. Šišky. Zatancuj. Ještě, ale otočku. Díky. Tak jo. Zachrochtej mi, prosím tě. Díky. Takže, jak se ti tady líbí? Dobře. Dobře, a co bys mi o tom řekl tady? Líbí se ti to tady? Jo. Jak moc? A můžeš tancovat? Tak trošku, no. A zatancuješ? Jo. Jdem. Tak tancuj. Ty vole, dobře. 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 Zapomněl moja pokřečka. Z jeho těla tekla břečka. Hladí, bože, jo, už nepřijde. Tak jdeme. Vládě, můžu? Nemůžeš. A cože? Nemáš tam nic, nemáš tam nic. A jí nic tam nemáš. Nic tam nemáš. Ale pač má jedě. Nejde. Nejde. Nejde to. Musíš jít jenom barvu. Ne. No, bohužel jsme se k těm holkám nedostali, protože nás vyhodil jeden vyhazovač a opravdu jde z něj veliký respekt. Utíká pryč. Utíká pryč. Teď máme šanci. Hazár. Chrchel. Jdem. To je rozvostřený tak, jak my vidíme. To je to sečko. A tak třeba opem si to a potřebujeme s váma udělat rozhovor, může. Potřebujeme se šéfem. Ne, to my s váma. My za váma, s nějakýma potřebujeme... Já se ptám. Na co se ptal? A jezdíte takhle někam do zahraničí? V zahraničí jsme ještě nebyli, ale byli jsme hledat. Jo. Jak bych to řekla? Stvárňujete nový bitvy? Jakoby? No. Nebo ty starý, třeba na Bílý hoře? No, právě přesně tak. Jo. Tak jo, tak děkujem, kluci. Ještě, jestli byste nám neukázali na kameru nějakou akci? Venku, pojď sem. Musíš citlé, jo? To ne. Koně, bez citu.
To jsem vždycky úplně nesnášel, když jsem byl malej. Co říkala? Jsi strašidlo. Aha. On se tak už narodil, za to nemůže. Ten už asi, teda ten. To už asi umí hodně z prostých slov, co? No. Nestrašidlo, nestrašidlo. Jsi strašidlo. Okay.